Tohle je budoucnost, takzvaný e-paper, elektronický jízdní řád. Takový teď testujeme například tady v centru Ostravy na zastávce Nová radnice. Do budoucna jich ale chceme mít více. Začít chceme už letos, a to například v Ostravě Porubě. Hlavní informaci, kterou můžeme poskytnout cestujícím na zastávce, je odjezd dané zastávky. Tuhle možnost dneska zobrazujeme díky technologii LCD panelů nebo LED panelů. Ty jsou však na investice a na stavební úpravy dost náročné. Také energie pak něco stojí. Takových zastávek máme dneska 86 na území Ostravy. Nové inovace však umožnily, že můžeme přijít s novou technologií, takzvaný e-paper, který potřebuje pro svoje napájení daleko méně energie. Tu energii získává buď z fotovoltaických panelů, anebo z baterií. Budoucí e-paper bude mít 3x větší velikost, než máme dneska v pilotním provozu na Nové radnici a umožní kromě aktuálních odjezdů i zobrazovat statický jízdní řád, který dneska náročně vylepujeme.